Posledně. Jestli to natáčíš, tak si ještě větší. Její syn James se stal králem obou zemí najednou a spojil království. Potom po nějakých 100 let vrátili Stuartovci obou královstvím. Jestli to natáčíš, tak ti zapnu. Vítáme vás v našom domácom brochu. Poďte ďalej. A od toho se říká brloch. Brloch. Broch. Typické skotské stavení z doby železné. Dosahovalo výšky až 10 metrů. Tento je starý přibližně 2300 let. A bylo to tedy rodinné stavení, které bylo dvouplášťové, kamenné a nahoře byla lehká dřevěná slaměná střecha, které byla díra, uvnitř bylo ohniště v prvním patře, tam se vařilo a dole bylo něco jako sklep, tam se byly hospodářský zvířata a potraviny a podobně a nahoře se spalo a schodiště bylo v obvodu. To je záber. Záber. A tamhle jsou krávy. Takže pozrite si s nami náš první broch. Typické skotské a největší je na Shacklandech. Na těch Shacklandách je takovej, který je úplně uzavřený, je ještě větší a můžete se dostat až nahoru. To se tam dá normálně vylízt a koukat z toho, neučte si to. Tam bych fakt jednou chtěl, jo, fakt. Bohužel to nic dělal. Interview. Jak pak se ti tady žije v tom Skotsku? Ona překládá, z toho si nic nedělej. Kurvo. Jeden fotí, tak máme fotící řetězovou reakci. Kulový blesk. Pak tam dej ten efekt toho rozbíjejícího se skla. Double touch i double click. Ten břez je hezký. Jsou tu midžise. Jsou tu. A jsme tu na Isle of Skye. No kúkajte. Ovce moje úti.
večer, takže pripravujeme si barbecue, Highland barbecue. Môžete sa pozerať s nami. Máme tu nejaké sosičky, Highland sausage. Tu máme chlebíček a bacona. Tu se rozjíš, než to A zapálí. tady sa nám varí na polévku voda. 11 hodin, jsme na konci světa, to znamená v obci jménem Elko. Teď se připravujeme ke spánku. Doufám, že přežijeme noc, už teď je pěkná kosa. Ráno stáváme v 6 hodin, aby jsme stihli odliv a jdeme do jeskyně Bonnie Prince Charlie. Doufám, že nás to tam nezavře. Možno zajtra to už nebudeme. Budeme zmrznutí. No to doufám, že nebudeme, zítra budeme někde jinde. Na kocku. Co je to? Hallo, hallo. Jdeme do jaskyně! By to má být tam ještě. Vážně? Na dalším útesem. To jsme to fakt mali být o 5 ráno. Jsme to měli. Spárky jsou malovaný tady. Někde. Jsme tady. Když mi říct, jak jsem udělal tohle. Skáč! I kdyby byla low tide, tak si nemyslím, že to tam jde prolíst. Já myslím, že to ještě o jednu dál. Jdeme do toho. Okay. Toto prepláváme a jsme v klidku. Hľadáme stratenú jaskyňu. Tu na pobreží vidíme Tomasa, ktorý hľadá stratenú jaskyňu, ale nenašli sme stratenú jaskyňu. Stačilo! Tak a po našom jaskinnom tripe sa nachádzame v ďalšej lokálnej časti Isle of Skye na jazere Tinjugam-Khamkha. Tu som opäť ja a zamožené pahorky. Hlavně tvoj pahorok. Nic nevím. Furt nic nevím. Máš už modlaný objektiv. Máš tam flek a teď tam máš otisk prstu. Měl by si to umýt. Teď tam máš trošku mokro. Jsou. Mě sedou. Mě sedou. Neskoro. Taký pokus to bol. Here in this bay you can see whales or dolphins or Dolphin I saw some places. yeah. Not here, not in Scotland. Oh, no, in
on the way to Alaska and North America. Dolphin right. jump, you know. We have dolphin in our sea. We have dolphins. Yeah. In the Mediterranean, in the Red Sea, of course. Whales we don't have. And basket sharks you can see here. We have big basket sharks. I know. We have white sharks. Teraz máme práve obedík na Isle of Skye. Ukáž tam more, výhľad, co tu máme dnes, takže dnes budeme váriť sendvič, paté, šunku. Máme nožíček, máme šunku, Highland šunka, Highland ham, Brussels paté. Tu máme nejaký sendvičík nakrájaný, tu máme nejaké ovocníčko a dobrú chuť. Je tady. Ale dobrý je, že to hlo žaludkem i Martinovi. Tak jo, a to ještě jednou zkusím, jo? Vážení priatelia, stále sa vezieme po našom ostrovčeku. Akurát je 18 stupňov. Kto by to kedy bol býval povedal? Spájam Bratislavu. Haló, počujeme sa. Je tam niekto? Voláme, sú tam. Áno. Sme spojení. Otvorte ma. Vysmíje. Otvorte ma. Teraz oddychujeme s výhľadom na more. Má galerie, že by nějaký pán. Tentokrát jsme vyhrali. Máte na ten klipu. Jste měl kučky. Jaká trůba tu fotu. Aha, někdo tam. Tam někdo stanuje, ty jsou tam a stan, za tím majakom. Stavám pamätného československého panáčika na výročie, že jsme sa tu, koľko to je dnes? To je 4. septembra zišli. Náš panáčik. Čekám na odvoz, ale dneska to má zpoždění. Ze zhora mají přednost. A zaplatil si? 20 pounds. Iba?
Jak se otoč s tou kamerou, ať víš, kam to jezdí. Hele, tady to závaží mě dost děsí. To má tak 20 kg minimálně. Zdravíme všetkých na druhej strane oceánu. Dnes je druhý výborný, vynikajúci večer. Ďakujeme Tomáškovi, že nás doviezol až sem. Veľmi dobre šoféroval, chomíček trošku grcal, ale ináč bolo v pohode. Ďakujeme všetkým zúčastneným a na zdravie. Ešte kuchárovi som zabudol poďakovať. No veď za to. Zároveň musíme poděkovat i navigátorovi, protože přes jeho nepřebernou snahu se mu nepodařilo nás ztratit. Ježiš, no. Skoro mi ho zase vykopol. A niečo viac? No nic nepoviem. Povedz Môj niečo. bacon. Nerob! Môj bacon. No povedz niečo o bacone. No nepoviem, tu smažím bacona. No. A nedávate mi možnosť ho usmažiť. Hrajeme si tady na dobu kamenou. Ako, si môj bacon a ne mňa. Pravo, útesy, kapitán! Kolumbo! Amerika napravo! Tam nebyla žádná země. Vytočiť volant! Dobre, stačilo. A takto sa moreplavci plavili cez ďaleké útesy na šíre more tu z Isle of Skye. Konec. Tyhle, ten je jen tak na té silnici, co? No to musíme natrénovat, jestli jde. Ty byl lepší to. Ale jako stavebník. Ten jde, veze whisky, ne? No. Je to možné.